Ale jo, chat. Mohli bychom kouknout na to video. Je tady potom i artikel How to win in a platoon. A regulérně si to otevřu na kompu. A koukneme na to, co nám VGčko poradí, že jak být lepší ve videohře. Tak má to 4 minuty. Dáme lajčík. He had learned the basics of the game. He thought he was just a step away from becoming one of the best. But one day, he stumbled upon an enemy platoon. And his vehicle was turned into a burning pile of scrap metal. Tak už teďka to je třeba jako úplně ultra cringe. Večer, asi vás sem přehodím. Sem. The thing is that they didn't know how to play in a platoon. That's why we prepared some tips. To jsem zvědavý. And your platoon will start scoring victories. To find a suitable partner, go to World of Tank Blitz's. Takže krok jedna, musíte mít dobrýho četaře. S tím já asi můžu docela souhlasit, přece jenom pokud hrajete s nějakou 30% lopatou, tak za první nechápu, jako proč byste s takovou lopatou ztráceli čas. Za druhý, samozřejmě prostě, jako vždycky chcete hrát s hráčem, který je minimálně jako ne stejně dobrý, protože to nejde říct, ale prostě dobrýho četaře. Jako třeba First, že jo, v mém případě, nebo Gross, to jsou jako úplně Dream Platoon matey. A teda tady VGčku upravím, VGčku říká, že najdete četaře na VG, Discord serveru. Já s tím nesouhlasím, vykřičník Discord do chatu poprosím a tam najdete četaře. Takže se připojte na můj komunitní Discord a... Select one of the tankers who respond. You can also find a platoon mate in the game client. Go to the chat, click channels. To nikdy nedělejte. Platoon search. Look for a platoon. Prostě, jak se ani... jak ani se netrápili s tím jako cenzurováním, ne? Prostě klasický cancer chat, prostě hovna totální. Tady fuck by deep, co mi půjde píči. And... No. It's still too early to enter a battle. Otherwise, it'll go like last time. The first thing to do is enter a voice channel in Discord with your new platoon mate. Very few people notice the help signal, but everyone will hear their platoon mate yelling. With your new friend. S tím taky dokážu asi víceméně souhlasit. Ale nesouhlasím s tím, že to VGčko podá jakože jediná správná cesta je být na voiceu, to je píčovina. Si myslím, že třeba s takovým Grossem, jako s tím jsem schopný hrát jako úplně v pohodě bez voiceu. Samozřejmě jakože je to lepší. O tom žádná. For example, here's what two medium tanks are capable of. They spin around the enemy and send them to the garage. Tak jasně, když vyberete dvě škodovky, no. A Ekil, který má prostě 600 hápek. Krásná rána o to vykrse. Then there are heavy tanks. They clear the way. Tam ten klip s tím lightem byla úplná sračka, protože prostě takhle ty bitvy nefungují, že prostě se nám rozjedou tanky sem a heaviny sem, co je za blbost prostě. Jako jo, chcete tanky, které se nějak navzájem doplňují, ať už prostě víš co, máte prostě třeba lighta, který spotí pro TDčko, ale prostě proč ukážu takovýhle klip? Blbost. Not like these ones. Klasický public. In short, check out the advantages heavies have in terms of armor and durability when playing in a platoon. Neměli vybavení? počkej, takže chceš mi říct, že VGčko prostě ti dělá, chceš mi doslova říct, že VGčko ti udělá video, jak hrát tu hru a hrajou nevybavený tanky a jo? Mě asi nablití z Wargamingu prostě, regulérně. Nic, jdem dál. Jsme viděli moc. Tak.
Tak, rady v bitvě. Dávaj VGčko. You have just a few seconds to analyze the team lineups and determine where to drive. Do it now, otherwise it might be too late. During the battle, remember that you need to work together to win. Fire at the same target as your platoon mate. If the enemy has enough HP, focus fire je samozřejmě důležité, s tím souhlasím. Just one of you should finish them off. And the other will provide backup in case of a non-penetrating hit. Shoot, and then let your platoon mate shoot. Roll back, if necessary. Every ally wants to cause damage. Okay, tohle to byl dobrý příklad. Má 200 goldů, ale ani kamo nekoupí. Imagine. Your mate is about to be destroyed. Cover them with your hull. By trading hit points, you'll protect shieldování teammate, okay. Destroy enemy tracks in turn. Don't let them be repaired. A proč mu netřílem na zadní kolečko? Proč mu netřílem na zadní kolečko, aby mu dal damage třeba? Taky by třeba VGčko mohl říct, že jako když máte zásobník, hlavně proč by týpek v tomto scénáři dával track, když může na klip toho mouse zabít. Když už máte prostě třeba, jako je tady ukázáno, máte prostě četu třeba zásobníka, nebo zásobníkovýho tanku, a nějakýho single shot tanku, tak single shot tank chce, nebo single shot tank má trackovat, a ne zásobník. Proč by si Johem, který má nula armoru na boku, píkoval takhle? Keep your emotions under control if your partner does something wrong. Stay polite. Tyba, to bych byl slaný. It's possible the situation will play into your hands. After the battle, be sure to watch the replay together. Discuss your mistakes so as not to repeat them. OK, to dělá upenžáš tohleto. Víceméně jenom. No. Takže. Nějaký třeba pointy, který v té hře, nebo který v tom videu vůbec nezazněly a zaznít měly. Tak. Přemýšlím, co se dá... Co třeba ještě neřekli v tom videu. Shieldování řekli, focus fire tam řekli. Ty role v té četě víceméně. Jakože ono to není zas tak těžký prostě, stačí, jak já říkám, jediný co potřebujete, tak je používat mozek a that's it. Stačí vám používat mozek a... Prostě úplně základní logické věci. Stačí dělat a... Jako... Myslím si, že... Na tom není jako nějak nic závratně... závratně náročného nebo těžkého. Ale tak jako... Hele, ta sna tam byla... Musíme VGčku jako nechat to, že jako... Ty body, které tam řekli, jako byly dobrý. Akorát teda, co mi přijde fakt jako ultra smutný, je třeba fakt jako dělat edukativní video a nevybavit tank. To třeba nějaký hráč, prostě reálně ten scénář vidím, nějaký prostě 40% pleb si řekne, tyjo, mám ten tank vybavit nebo ho nemám vybavit? Je to worth za ty kredity? Podívá se tady na tohleto video a uvidí, že ty vole, dostala video od společnosti, která tu hru dělá, tak tam ty tanky vybaven nemají, tak to určitě není důležitý, tak já je taky vybavovat nebudu. Jako tohle je fakt na facku, upřímně. Já jsem svítil? Jako nemusel jsem ani svítit, ale... Nevím, no. Jak ukazovat nevybaven tanky není podle mě něco, co úplně chceme, no. Co už?